Pastorační středisko uvádí vybrané kapitoly z knihy Nese mě řeka lásky, která je rozhovorem novinářky doktorky Ingeborg Selezy s doktorkou Jiřinou Prekopovou, českou dětskou psycholožkou a autorkou populárně naučné literatury z oblasti dětské psychologie a výchovy, která působila v Německu. Byla známou propagátorkou neověřené formy psychoterapie, takzvané terapie pevným obětím. S laskavým svolením nakladatelství Cesta uvádíme další díl nazvaný Tělesná blízkost. Zastáváte názor, že proces odpoutání se děje přirozenou cestou. A když ne, dá se to s dítětem dohnat při terapeutickém sezení? Ano, v terapii pevného obětí dostávají děti možnost vyjádřit svůj hněv. Většinou si nedovolí říct, jsem na tebe naštvaný, mami, byla si ke mně nespravedlivá, protože mají velký strach z toho, že budou potrestány a nebudou už milovány. A najednou zažijí, že smějí formulovat své pocity. Když dítě cítí, že jeho zlostí není ohrožena láska, je připravené na podobné konflikty a troufá si jít vlastní cestou. Riskuje, že udělá chybu a natluče si ústa, protože hluboko v sobě má jistotu, láska není ohrožena. Přesto mě budou milovat. Když bude ale neustále drženo v pevném obětí, nebude to pro ně moc? Když jsou děti pevně drženy příliš dlouho, jako to podle mého názoru přehánějí Japonci, protože své děti pevně objímají do 4 let, ale dělají to i různé pravěké společnosti, které mají své děti neustále pevně u těla. Zjišťujeme, že tyto děti zůstávají věrné rodině a tradici. Stávají se z nich skupinoví lidé, připoutaní k velké rodině a své vesnici. I u nás lze vidět řadu rodičů, kteří nosí své děti v šátcích. Mohlo by to tedy také mít nevýhody? V naší kultuře nejsou šátky vlastně známé. Maminky v našich zemích nemají potřebný tělesný trénink, aby sebou celou dobu nosili dítě. Trénovány jsou na to ženy, které celý život vláčí na hlavě nádoby s vodou či s prádlem, nebo které jako starší sestry nosily své sourozence. To ale dnešní maminky většinou neskoušely. Sedí spíše před počítačem a tam mít uvázané větší dítě starší 1 roku je nesmyslné. Doporučuji maminkám z našich zeměpisných šířek nosit dítě v šátku v 1. roce života, protože lidské mládě jako fyziologicky předčasně narozené potřebuje toto prodloužené těhotenství. Blízkost a teplo, které potřebuje i starší dítě, může získat i jinak, než že je nošeno. Především v krizových situacích, když pláče, je rozlobené nebo nešťastné, potřebuje tělesnou blízkost, ale už ne neustále. Faktem je, že dneska se žádá individualita jedince. Dneska potřebujeme lidi, kteří chtějí jít do světa a ne takové, kteří se zahrabou ve vlastní vesnici. Jedinec musí dnes ve světě odpovědně jednat a nenechat se zmanipulovat velmocemi. Takže už roční dítě potřebuje prostor, ve kterém může prožívat svou zvědavost a snášet své frustrace. Nestane se ale na téhle cestě sobcem? Když je dítě frustrováno, protože se mu něco nepodařilo a cítilo se přitom nešťastné, má zlost na sebe nebo nějakou hračku. Potom se musí naučit samo se vypořádat se svou zlobou, aniž by ho někdo hned těšil. Jinak by to byla nezdravá symbioza. Když má zlost na rodiče, pak je důležité držet dítě tak, jako by bylo v šátku, aby mohlo vyjádřit svou bolest.
Přitom musí být navíc konfrontováno s hněvem matky nebo otce. Rozvíjející se já musí v této fázi zjistit, jak se cítí ty. Smyslem této emocionální konfrontace je oboustranné vciťování. Teprve když znovu proudí láska, je člověk volný. U národů spojených s přírodou probíhá tato výuka srdce spontánně a intuitivně do 2-3 let, dokud je dítě nošeno. Tohoto cenného pokladu se technokratická společnost nevědomě vzdala. Dítě v pokoji pro kojence, ve své vlastní ložnici, trestané tím, že je samo, nemá šanci na podobnou konfrontaci a chybí mu důkaz bezvýhradné lásky k němu samému. Individuální jádro. Jak poznáte individualitu dítěte? Stejně se vlastně už na dítě díváte určitým úhlem pohledu, když víte od rodičů, že je prvorozené, a asociujete si s tím řadu vlastností, podobně jako když astrolog hledá ascendenty. Pozoruji dítě, ale ne ve chvíli, když s ním dělám nějakou cílevědomou činnost. Nýbrž, když se chová spontánně. Například, zatímco se bavím s jeho maminkou, hraje si dítě v nějakém jiném rohu s hračkou. Pořád se ale přitom dívá, kde je máma. Potom vím, že si sice troufne samo něco podniknout, ale musí se neustále ujišťovat, jestli mu někam nezmizel jeho bezpečný přístav. To je dobrý vývoj. Pomalu se odpoutává, ujišťuje se, ale ještě o vazbě. Jiné děti jsou zase s maminkou propojeny natolik, že je ani nezajímají hračky, které jim nabízím. Když vidím, jak dítě sedí přikováno k matce na klíně, má třeba ještě dudlík v puse a maminku drží za ušní lalůček, znamená to pro mě, že dítě má nejistou vazbu. Potom vím, že je to právě ono dítě, které se o vazbu musí starat. Od maminky se mu jí dostává nedostatečně. Z takového spontánního pozorování situace potom vyvozuji své závěry. Smím se spoléhat jen na vlastní pozorování a ne na to, co mi vypráví maminka dítěte. Je to totiž třeba tak, že mi říká, že její dítě je tyran. A já brzy zjistím, že to neodhaduje správně. Vidí dítě svým úhlem pohledu druhorozeného sourozence. V dítěti vidí svého vlastního staršího bratra, který ji obtěžoval a utlačoval. Myslí si, že je dítě malý tyran, ale ono není. Je spíše prvorozené dítě, které bojuje o to, aby tak také bylo bráno. V orientaci, jak přijít na individualitu dítěte, mi nejvíce pomáhají otázky typu, co děláš nejraději? Jaké knihy rád čteš? Jaká pohádková postava se ti nejvíce líbí? Koho by sis rád zahrál na jevišti? Tímto způsobem zjistím, kde a jak se dítě ve volném prostoru nejraději realizuje. To je pak jeho individuální, zcela osobní jádro. Řada dětských terapeutů pracuje s pomocí testů. Dříve, když jsem ještě neměla takové zkušenosti, jsem pomocí testů zjišťovala řadu věcí. Například, namaluj svou rodinu jako zvířata. Když dítě samo sebe namalovalo jako slona a tatínka jako mravence, dalo se odtušit, jakou pozici má otec v rodině. Teď se ale především spoléhám na svá pozorování a testy už nedělám. Dávám přednost imaginativním hrám. Představ si, že bys byla čarodějnice. V jaká zvířata bys proměnila celou rodinu? Co udělá slon s mravencem? Potom totiž mohu rovnou reagovat interaktivně.
můžeme z toho rozvinout hned nějaký celý příběh. Obrázky jsou pro mne moc statické, dialog je mnohem živější. Někdy nechávám dítě vystavět jeho rodinu i z různých předmětů. A ve většině případů je to tak, že děti mají nanejvýš věrný obrázek o své rodině. Jsou o hodně realističtější než jejich rodiče. Dospělí jsou obecně méně volní a spontánní, když jde o to vystihnout svou rodinu. Příliš často jejich rozum přebírá imperativ má to být tak a ne jinak a zamlžuje tak skutečné rodinné poměry. Krize. Pokoušíme se předcházet všem krizím, přesto čas od času nastanou. Co z takových krizových situací můžeme vytěžit? Abych vůbec překonala krizi, musím mobilizovat všechny síly a přibrat ještě nějaké navíc. Je to pokaždé znovu zrození. Příklad, ženě, která přivedla na svět postižené dítě, se nabízí možnost odložit je v nějakém domově a utéct tak před problémem. Ale může se mu i postavit. Nechá si je u sebe a musí se pokusit do něj vcítit. Jak je bude vnímat společnost? Bude přijato nebo ne? Ve svém dětství už možná získala určitou toleranci frustrace, na kterou se teď může spolehnout, ale musí i zmobilizovat nové integrativní bojové síly, aby se s takovou situací vyrovnala. Teprve potom pozná, co svým dítětem získala a nebude už plakat nad tím, co ztratila. I partnerská láska dostane novou dimenzi. Všímá si, že se muž stará o své postižené dítě a nestydí se. Její láska k němu se určitě prohloubí, přibudou nové síly a hodnoty. Jiná matka by s postižením svého dítěte zacházela jinak. Maskovala by je a brala dítě na různé plastické operace. Potom všichni hned na první pohled neuvidí, že dítě je mongoloidní. Ale v tu dobu se vůbec nevyrovnává s nastálým problémem a nachází se v čekárně své duše, tam, kde se nemobilizují žádné síly a neděje se nic tvůrčího. Teprve když problému hledím do očí a uvědomím si svou krizovou situaci, mohu se aktivizovat a vím, že odteď budu žít jinak. Krize jsou šance. A co když se jedná o krizi mezi partnery? Ani pak není dobré odkládat hádku nebo potlačovat své pocity. Partnery rozhodně nezblíží, když se žena bude neustále potlačovat své pocity a nikdy neřekne, co si myslí a co cítí, i když se jedná třeba o tak banální věci, jako je například řízení auta. Když se muž vysmívá jejímu stylu řízení, musí ho žena upozornit na to, jak se potom cítí, aby se do ní mohl vcítit. S větou, ty jsi zkrátka mačo, toho určitě nedosáhne a vlastně uteče od problému. Ale když mluví o svých pocitech, zraňuje mě to. Cítím se jako malá, když mě tak péruješ. Tak se do ní může vcítit a příště být ohleduplnější. Navíc znám řadu starších žen, které si i přesto, že mají řidičák, za celý život netroufly řídit. Bojí se, že se to nebude líbit jejich mužům. Tak dělají, jako by to bylo v pořádku. Tajně se ale na manžela i sami na sebe zlobí. Ve chvílích hádky ale člověk o sobě strašně moc zjistí. Proč například na určité podněty reaguje pokaždé tak alergicky? Alergické reakce vyvírají z raných dětských zkušeností. Ty máme většinou potlačené. Je to řada ran, kterých si nejsme vědomi, které ale stále znovu krvácejí a my to cítíme. Jak je vyléčíme? Člověk si je musí uvědomit. Co
a koho mi nějaká určitá nebo neustále se vracející situace připomíná? Většinou se za tyto situace člověk dostane jen s terapeutickým doprovodem. Ale jen málo kdo to opravdu chce. Většina raději opakuje svá dramata až do konce života. Přesto ale nejsou šťastní. Líbí se vám naše pořady? Staňte se odběratelem a sdílejte je s vašimi přáteli. Jak nám dál můžete pomoci, najdete na webu podpořtenas.online. Děkujeme za vaši přízeň.